vstupujeme do hlavních zpráv, protože máme senzační informaci. Je to tak veliká informace, tak úžasná věc, že proti tomu všechny světové události jsou bezvýznamné. No a proto jsme samozřejmě, aby nás nikdo nenašknul, že neinformujeme, ty ostatní méně významné informace ze světa budeme pouštět na banneru, můžete si je přečíst, ale my máme živý vstup z letiště, protože před chvíli přistálo letadlo s naší nejslavnější světovou českou top modelkou a už tady jde. Dobrý den, můžu vás zastavit na chviličku? Můžu vás vyspovídat, mám takovou otázku a ano, je to tak, vážení diváci televizní? Podívejte se na to. Je to skutečnost. Je to pravda, že jste si nechala zmenšit ze zbujarých čtyřek vaše prsa na jedničky. A proč? Proč? Řekněte nám. A tak je to tak, no, protože, tak abyste věděl, prostě tady v Čechách jste trošku zaostalí, tak nějak za opicema. Jako ve světě už prostě ty velký prsa nejedou, už to nefrčí, jako. Takže jsem musela i já s těma prsama jít dolů, prostě chci mít práci dál a prostě modelky ve světě mají malý prsa, takže jedničky. A myslím si, že výsledek je víc než krásný, co? No a za druhé, velký prsa, co si budem povídat, to už zajímá jenom uchyláky. Ano, takže vážení diváci, vidíte, je to senzace, naše top modelka se vrací k přírodě. Můžu zeptat, vy jste, je u vás známo, že ty veliké prsa byly, že to byly silikony. Jaký jste měla prsa přírodní? Předpokládám, že podobný. No, předtím jsem měla taky tak zhruba takovouhle velikost. Když to tak na to kouknu zpětně, tak možná jsem to měla nechat, no, protože teď, když jsem se k tomu zase vrátila, tak vlastně zbytečný peníze za ty silikony, ale vlastně já tolik vydělávám, já mám to takový pozůstatek z doby, kdy jsem ještě nevydělávala, tak jsem šetřila každou korunu, ale pak jsem se seznámila s pupíčkem. No, a to je moje druhá otázka, můžu se ptat? Pupíčkem. No, myslíte toho jednoho miliardáře, s kterým, a moje otázka je, šušká se, že jste se prý s tím o 30 let starším miliardářem rozešli? No, tak je to bohužel tak, ale je to úplně taková ožehavá situace, prostě nějak jsme se už nesešli s názorama a začal mi dělat takový věc, který mi úplně nevyhovovaly, ale já se o tom úplně nechci bavit. A můžu se zeptat, protože ve zprávách samozřejmě jsme jednou chviličku, byla byste ochotná přijít do našeho studia a udělat s náma rozhovor právě o těch ožehavých věcech, že? No já nevím, no. Tak, no tak dobře, tak já přijdu. No. Jo, momentík, děkujeme za rozhovor, přejeme hezký pobyt tady v Čechách, budeme se těšit ve studiu, ozveme se vám. Momentík, dostal jsem velice důležitou informaci, vážení televizní diváci. Představte si, že zatoulaný štěňátko od Kolína, to štěňátko, který jsme včera informovali, v našich hlavních zprávách se našlo. Je to úžasný. Ano, ano, našlo se, žije, je v pořádku štěňátko, Jezevčíka, ano. Takže teď vám pustíme reportáž, jak se zatoulané štěňátko od Kolína našlo a můžete se na něj podívat. Děkuji za pozornost.